Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené, akciová společnost, prodejce osobních, dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů, společnost ACI, prodejce náhradních dílů a Mogul, výrobce olejů a maziv. Takže ahoj diváci motokrosu, dneska jsme v Horním Újezdě, trať byla připravená výborně, jako přírodní v republice. Drahá, dneska to měli taky připravený, nebyly nějaký problémy vůbec, to se bylo moc velký vedro a ahoj jo lidi. Pane Ptáčky, jak se vám jelo? A šlo to. No. Jak se vám líbí trať? Perfektní, bylo to krásně připravený ráno. To je krásně, ještě kdyby to trochu nakropili, ale je to perfektní. Jak se těšíte na druhý závod? Perfektně, to všechno tady pan Dan Mandis mě tam krásně po startu otevřel, takže šlo to krásně. We'll be right back.
na klub, jak se jmenuje? Jaroslav Patra. Jarda, Jardo, jestli tě SMS-ku, daří se ti, nedaří, jak se ti, jak na tý, jaký na to máš pohled? Takže teďka vytáhl tady to fliku, byl lepší, poladil to trošku přes noc a dneska to pojede, jo? Jo, teď to je nepěkně. Dobrý, jak každýho se ptám, co trání? O, tak jo, jako je pěkná. Ale tak jo, tak ať se ti daří, nemůže.
jako trať dobrá, se líbí. A jak se ti jelo? Kde se mi jelo, ale na hovno jsem dojel. Kolikátej? Já ani nevím. Kdo je tvůj největší konkurent? Titan Mental, ale on jede moc vepředu. To je jiná kubatura, ne? Však jo, ale to je takový mentální souboj. Jo, takhle. Mentální souboj, no nemá větší placku. Jiný mentální souboj tam není. Jaký jsou busty, Peťo? Dobrý, jde to. Výborný. Ne, no. Zakutná párek? Hora. Zhodnotíš odkrytý párek. Co? Je to studený. Je to studený. Takže do příště zlepší teplotu párku. Dneska? Jo, nádherná trať. Jo. Počasí taky. Čo, jak se ti jede? Jo, jede se mi. Jakž tak dobře, ale mohlo by to být určitě lepší. Jo. A co chýbra na tratě? Ta je bezchybná tedy, jo. Jo. Jidoš. Tak jak se ti daří? Jo, díky. Čau, Jiro. Čau. Tak nám řekni, jak se ti dneska jede. Ale jede se mi dobře. Je to pěkně připravený. Akorát někdo je schopný, že může Daří se ti dneska? No, mohlo by to být lepší, no, ale lepší čas zač. A